Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii o chudé dívce, které nakonec pomohla jedna pomluva. Špionážní film, vycházející ze skutečného případu. Nebo komedii o lásce v rámci zimních radovánek. Přítelkyně pana ministra, případ mrtvého muže, nebo Čertova stěna. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.